Bobíka 51 Stoša, kde je Stoša? Stoša za 35, Jarin za 38, je Leňa. Leňa to dneska poběží za 48. Kača tam má 58. A Berdy, a jo, pozor, Berdy, no tak ne, dneska to je za 53, Berdy. To je úplně vedno. To je všechno. A Rudík, jo, Rudík to dneska poběží dobře. Dneska to poběží za 46, Rudík. A dali, jako nespoutaný Django, ten je úplně nespoutaný, ten nelze odhadnout. No já jsem zvědavý na mini souboj, Django versus Ruda. Django jakože má taktiku jasnou, opět se bude držet až do cíle a načeš da Rudu. Ale Ruda říkal, že v kopcích ho zkusí utrhnout, takže Stošo, uvidíme. Stošo, jsem ti čas, už jsem ti tady nahlásil. No. Myslím, že 35 nebo kolik? 39, ne? Já jsem ti řekl 35. Počasí úplně ideální všechno. Stošo, nebude to trochu pod tvé možnosti? 35 to je... Ale je mokro. Pokud 32, není to moc rychle? To bude bahnité. Bude to bahnité. Ten je moc soutěž, jo? Všeckých endorfínů, trasu jsem značil jako vždycky, to zná žužné, žužné pici pásky v šíře, tím už osm čísel, tím už má jsem spray, jo? Tak a tady vidíme přípravu druhé části týmu. Prezident nečekaně se nám oblekl do oddílu od dresu, jenom aby zapozoval před kamerou. Já si to zase splíknu hnedka a jdu na kafe. Na kafičko. Ne, mi to prostě nedalo. Ani prosím tě, tak jak to ten David poběží asi? Rychle. Poběží to rychle. Budu zajišťovat Vilemadu. Typneš si jeho čas? Vůbec nemáš znalosti, ježišmarja. Vildo, máš nějakou taktiku? Vilda opička. Jako něco jako utrhnulo v kopci? Ne, jako jestli má stejnou taktiku jako v Kobeřicích nespotit se. Tak to bude pěkná procházka. Jako Vildo, vůbec se neboj nic, jako on má gardelko má podpalené. Já mám taktiku se utrhnout v kopci. Kopce nebo do kopce? Ty teda nebežím s tebou. Já tě doprovázím, ty jsem... To krásnější část týmu. Ukaž tu mapu, kterou ty máš. S tou mapou poběžíš, jo teda? Jsem tady neběžela, takže měla... Nebyl by nějaký špatný držáček, jako? Kdyby si tu mapu udržela, aby si ji měla před očima. To mi nedali, teda. Tak převlékání poslední závodnice. Ultra rychlé elastiáky připraví do akce. Evi, tak co? Nervozita polevila? Nervozita se zmírňuje s blížícím se startem, takže to bude. Máme zatím úsměv na tváři. Úsměv vydrží. A navíc ta podsta poběží s váma přímo pan prezident, takže jistě, úspěch je zaručen. Boty a tričko nebudou tak bílé po doběhu. Skonfrontujeme to v cíli. A prezident má formu, forma prezidentská, ano. Trošku mi to gdel kole, to nebo znevadí. To trošku vykuckám. Já jsem to potřeboval, prostě já jsem nechtěl běžet. Říkal jsem si, ne, dej tomu hrdelku ještě klídeček. Ale prostě to nejde, dělej se mi nohy. Teda, to jsou hrající nohy. Ale já myslím, že tohle taky děje, ale ne jako z toho nadšení, ale z nervozity zase, víš. Já jsem si říkal... To je úplně jiný pohyb, to vypadá na klepající se kolena. Já trošku se bojím toho, že přijde po 2 kilometrech nějaká psychická zatpa. Já se na to můžu vykašlat. A bude konec. A pak přijde moje psychologická taktika přesvědčování dalších 10 km do cíle. Vilemku, neblbni, pojď, to bude páreček. Něco jako, nechoď přes to pole. Vylez z toho blata. Majo, tak co ten taťka, bude rychlý, anebo Vilda vyhraje? Co myslíš? Vyhraje Majo. Myslím, že Pečka je tak hodný, že nechá Vildu vyhrát. Tamhle vidíte na tom druhém sloupu takový žlutý fábor. Tak jsem se snažil to vyznačit i těmi žlutými fábory. Je tam jeden úsek, který jsem vyznačil hustý, protože tam udělali lesáci
Ano, ano, ano. Ještě úsměv. Ještě úsměv. Tak. Úsměv přejde. Krásný zážitek sportovní a úspěch, tak abyste vy byli spokojeni se svým během. Připravit! Před! A jedem! Hop, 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 hop! A vypadá to na fialovou kobru standu. Jedem chlapi, jedem! Pěkně si to hlídá, fážu se, fážu se! Nejde, bo jste chlastal, že včera? Ale poslouchej, jsi nejpěknější, Jany. Jo. Nejhezčí běžet, džulbo. A další a další. Alegorické vozy. Malčův parťák. Pojď, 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 pojď. A je to náš prezident. Pojďme, pane doktore, pojďme. Vildo, Vildo, jeden. Vildo, a teď nasaď. Boží, ty mě fakt rozčílil s tím videem, ale. Dobré, že? Odborník na nanotechnologie. A to je Jarin, typický běh, kontroluje čas, žízeň dostává, kšeft čeká. A Malča, Malča ano, s Jarinem, Malča má formu. Pojďme kluci, pojďme. Pěkně Malčo, pěkně. A vypadá to, že Ruda utrhl Džanga nespoutaného, opravdu v kopcích. A je to Ruda. Rudo, pojď! Džango nikde! Džanga si utrhl. Jedeme vy, jedeme vy! Je po nervozitě. Niky v klidu, bedna je tvoje. Pozadí opět bílej dres oddílový, červená čelenka, vypadá to na Boba. Za chviličku se nám objeví v záběru. A je to Bobík, který se vybírá trasu. Méně bakulismu nebo více bakulismu. A pojď Bobe, pojď! Drž se, nazdar! Charakteristický švih a bílý ohon. Na hlavě to vypadá na Leňu. Jedem, jedem, Leňu. Ale nebaví. Je to super. Je vidět, že nějaké to blatičko tam je. Spoutaný Django je nějaký spoutaný. No, kopce, kopce mu rozhodili sandál. A něco mi tady bliká na kameře. Pojď chlape, pojď. Tykačka, ladným během. Vedle ní Berďa nezaměnitelným stylem stopaře. A je to poslední dvojice a přesuneme se do cíle. Jedem, jedem. Berďa odhazuje. Jedem, jedem, jedem! A dobíhá Stoša a týmová jednička se drží v pořadí. A jsou tady kluci ušatí. Tak co hoši, jaká? Blatička bylo dost. Máme co slavit, novou týmovou jedničku.
Ahoj, tam tě v klubu, týmový jedniček. Ale těsně, těsně. Vjatr bohužel už vypadl ze soutěže. Mladěcha jsem ve sprintu udolal. A slušel měl náskok se se, víš jak se běhy. Tam měl tak 20 metrů. Jo? Ahoj, ahoj. Ale já jsem viděl, že ta rovinka ještě je dlouhá, že mě sekne. Tak ty jak jsi v terénu? Dobrý, jak tam myslím A Jary ne, to jsou Lidka. Já jsem viděl, bo ty jdeš o platině. Sice čas jako, ale to asi... Dobrý, to je. A je to Bob. A za Bobem Rudá, výborně. Ačku teď se mnou netřep. A je to finish, a Rudu tam někdo předpálil ještě, to snad ne. Výborně, Bobe. To super. Udržel si ho. Vynikající, Peťo. A je to Rudek. Ha, bula se bula. Závěr. A je to Malča, blíží se do cíle. Ty si už mám Malču tady někde ke konci, ne? Čau. A prezident se nám blíží do cíle. Výborně, kluci. Vildo, dal zo, je to dobrý. A FK nasadila na spurt. Atletická minulost, ty to nedala. Výborně, výborně, výborně. A máme tady Leňu. Leňu, perfekt, je to za tebou. A je to Kačka, která porazila Berďu, který pravděpodobně s Džangem bojuje. Papírové čísla se nevracejí. Výborně, Kačko, výborně. A to je papír, je to zničené. Super.